Já vám přeju krásný, dobrý podvečer vám všem, co jste tady se mnou. Dneska je takový zvláštní den, kdy já mám volno, protože naše firma má odstávku, a tak jsem se rozhodl, že vám e, zase přinesu nějaké příspěvky, a protože jsem se taky hodně tak nějak rozmýšlel, co bych vám měl říct, a nebo ne možná tak ani ale jaký ucelený. E, Koncept bych, má, bych vám měl přinést, tak jsem se rozhodl, že jsem si udělal takové, jenom takové zhledné poznámky. A tenhle pořad, který bych vám chtěl namluvit jako první a bude mít do jisté míry uh, určitou premiéru právě dneska, uh, se bude jmenovat Dělení času, protože uh, opravdu uh, to. Ty informace, které přišly v poslední době a které jsem měl možnost tak nějak pobrat a přemýšlet nad nimi, tak se zabývaly právě tím, jakým způsobem se ta doba bude měnit, co u nás bude očekávat a aby to mělo začátek a průběh a nějaký závěr, ten doufám bude ještě dlouho trvat tak jsem se rozhodl právě, že tento, uh, tento nadpis, který se jmenuje dělení času, použiju jako první. A vy se určitě uh, zamýšlíte, když jsem vám to teďka řekl, co že vlastně bude náplní tohoto článku. A já vám musím říct, že to není nějaký plezír, který jsem si někde vymyslel nebo vypůjčil, ale že tato uh, Tenhle ten vlastně tohle to spojení slovní dělení času a má spojitost s tím k, s těmi informacemi, které jsem dostal a vy vidíte na těch, na tom čase, na tom vašem životě, na tom co se děje na Mezinárodní scéně, na lidské scéně, obchodní scéně, na, na tom všem, čeho jste svědky, tak vidíte, že dochází k určitým diferencím a že to, co je logické, tak nemusí být vždycky přijímáno lidmi jako správné. To, co by jsme nazývali selským rozumem, to, co vnímáme, pokud jsme prostě při smyslech a jsme normální lidi, tak nám některé věci nejdou takzvaně pod fousy a můžeme si říct, že ten svět se prostě zbáznil, že jde úplně jiným směrem, než bychom si to představovali. Je to vidět třeba, co se týká takových těch různých genderů a podobně. Teďka vlastně před malou, malou chvílí nebo malým časem proběhl v Praze ten pochod Prague Pride a já jsem si otevřel tu sestavu těch fotek, které vlastně to reprezentovaly. A teď jsem se díval, bylo tam asi 40 fotek, můžete se určitě k tomu vrátit, pokud budete chtít si udělat vlastní obrázek. A když jsem se na to díval, tak, tak mi to vůbec nepřišlo jako normální. To, co ze sebe lidi ze své lidskosti dělají, to za co se prezentují, mi nepřišlo, že takhle by měla fungovat nebo jednat racionální myslící lidská bytost, na tož bytost, která by měla mít nějaké morální morální přece vzetí nebo ho, příklad, který bych, kterého bych se chtěla držet nebo chtěla držet ta bytost a Díval jsem se právě na to, jak se ti lidé s asociou do různých zvířat, do všeho možného. A pak jsem se díval, které organizace nebo které osobnosti, tenhle festival a tohle, co právě na těchto fotografiích se prezentuje, tak kdo se za to staví. A jsou to většinou. Vrcholní představitele naší politické scény, to znamená, že vládní nomenklatura. No a jestliže tohle někdo považuje za zcela normální, za lidské, za nějaké prostě to, co by se dalo přijmout normálním uvažováním a zařadit do nějakého uh, lidského algoritmu, který tady na této zemi uh, běží. A měl by zajistit to, že ta společnost půjde nějakým směrem, který byl zdravý, tak, uh, tak já prostě se s tímhle totožit nemůžu. No a Tohle byl takový jeden z těch důležitých aspektů, které jsem vám chtěl říct na začátku, že vlastně to, co přichází, je právě to dělení času. A pro ty lidi, kteří myslí normálně nebo normálně, kteří mají určitou zajetou filozofii, kteří staví na nějakých základech, v kterých prostě se, ten, se to lidstvo prostě v kterém se to lidstvo pohybuje, které říká, že člověk by se měl určitým způsobem chovat, morálně chovat, že by si měl udržovat určitou, určitý nadhled, určité návyky. A to, co vlastně dneska běží a stává se normálním, tak tyhle linie, které se po staletí budovaly a které byly dávány jako nějaký kodex chování, možná pokud se budeme bavit o náboženství, tak který byl princip i takový vyšší mravní, tak to všechno se v poslední době pošlapává a přidávají se věci, které jsou s prominutím, já bych řekl, až perverzní. A nebo lidem, kteří uvažují racionálně, tak samozřejmě se to zdá, že to snad ani není možné, že to nikdo nemůže myslet vážně, ale takhle jsou vychovávány i naše děti, naše vnoučata. Ta společnost se pohla určitým směrem a je nasměrována a kdo ji takhle směřuje a vede, to bude součástí nějaké jiné diskuze ale i tohodle příspěv, nebo i, i, příspěvku, který vám tady řeknu, ale já jsem se rozhodl, že ty příspěvky, aby vás nenudili, tak jsem si nastavil marker tady na této linii na 20 minut a budu se snažit do těch 20 minut vměstnat právě to důležité, co bych vám chtěl říct. Takže se budu snažit být krátký a to dělení času které jsem zmínil v tom začátku, by se mělo dít asi následovně. Naše éra, naše doba a to, ty časy, v kterých žijeme, se budou dělit opravdu na dvě jako kdyby roviny. Lidé, kteří budou chtít jít jinou cestou, možná proti Té dnešní cestě, která se tady ukazuje jako nějaká a, tolerantní, genderově vyvážená, a, mnohdy prostě racionálně uvažujícímu člověku, mu to připadá jako velké bláznoství, mně to přijde. Uh, jak uh, když v některých pohádkách, které jsme se tady, které třeba tady v našem v českém světě probíhají, tak uh, které, o kterých jsme tady slyšeli, a které byly absurdní. Uh, určitě si pamatujete, jak v Kocourkově nosili to světlo do toho domu, který neměl okna. Tak uh, tohle je právě to, o čem já mluvím. A já jsem v poslední době měl několik zajímavých regresí a říkal jsem si, že ty bytosti, které přicházely, tak mluvili o určitých věcech nebo už o některých věcech se ani nechtěli vyjadřovat k ním a řekli, že už všechno máme, že už všechno víme, že jsme se na všechno zeptali. A já jsem si říkal, co se to děje, jako proč to takhle je. No a potom přišla jedna taková zvláštní událost, která... Já mám svolení vám některé věci pustit, ale možná vám je převýprávím, protože vy mnohdy, když vám je pouštím, tak si říkáte, proč ten člověk mluví tak potichu. Nebo proč mluví tak pomalu. Proč mluví s takovým, proč střídat takové ty různé dialekty, nebo uh, mluví v těch jiných osobách a podobně. No, a lidé, kteří nejsou zvyklí, nebo kteří si na tohle, uh, nebo kteří s tím, s tím přišli poprvé do styku, tak uh, nechápou, že ten člověk může vlastně jehož uh, hlasivky jsou využívány k tomu, aby třeba tam mluvil někdo v jednotném čísle jako jednotná osoba, jako jednotlivec, nebo jako nějaký celek víc lidí, víc entit. A v tu ránu se bude jednat o vyjadřování v množném čísle. Ne každý to takhle pobere, že se to prostě takhle děje a přeskakují ty bytosti právě v tom sdělení a jednoznačně si někdy uvolňují, jako kdyby to místo k tomu, že chtějí něco říct nebo že chtějí něco říct jako jednotlivci nebo i jako skupina. Tak právě mnohdy je dobré možná uvést tento příklad nebo vůbec na něho upozornit a... Říct si, tak teďka je to takhle, teďka je to takhle. No, ale to, co právě je teď důležité, a to, co bych vám chtěl říct, je právě, jak se dívat na dnešní dobu a vlastně tu současnost, kterou prožíváme. A víte, že všichni prožíváte něco, co ve vašich životech nebylo tak normální. Spousta lidí se utápí v různých fóbích a mají různé problémy psychické. Potýkají se se spoustou eh, takových eh, ataků, kde si říkají, co se to se mně děje, proč, proč to takhle je, proč na mě v poslední době, proč se proč s se tolika těch takhle potýkám, proč to není tak, jak to bývávalo, že jsem měl ten klid. A proč nejsem spokojený sám se sebou, se svým životem. Žiju ve společnosti, která pořád stále je velice příjemná na život, ale já nejsem spokojený sám se sebou. Jako kdyby nějak vnitřně na mě tlačilo něco. Něco mě tížilo, co si prozatím nedovodu představit, nebo nedokážu si uh, specifikovat, co to je. No a přátelé, to je právě to, o čem chci mluvit. Dělení času bude dělení na lidi, kteří budou v tom paradigmatu toho dnešního času. Budou prožívat to a budou se nechovat ovlivňovat těma různýma nástrahama, které jsou na ně vlastně takhle vyvíjeny. A pak budou lidi, kteří jako kdyby procitnou. Nebude to na základě nějakého zachránění nebo něčeho, co bychom vám chtěli tady předkládat jako cestu. Cestu z pásy nebo cestu vzestupu, solární záblesk nebo něco jiného, ale je to to, kdy si budete muset sám každý z vás položit otázku, jestli budete se nechávat ovlivňovat tou společností, potažmo někým, kdo manipuluje s informačním polem a podsouvá určité věci, které právě ta společnost přijímá. A my se tady budeme bavit o tom, jaký je člověk tvůrčí, jakým způsobem je Vlastně on tvůrce reality. A tak jak jsem vám nevím, jestli jsem vám o tom říkal, ale je to přesně ten způsob toho, jak když přijdete třeba do té regrese, tak pokud z toho informačního pola, nebo z těch bytostí dostáváme ty informace, ptáme se na něco, tak oni používají vás. Vaše vyjadřovací schopnosti. To, co máte načteno a hlavně vaše vědomí, podvědomí a váš hlasový potenciál, aby do tohohle z toho světa vůbec mohli jako kdyby proniknout. Protože přece jenom jsou to bytosti, které jsou na jiném spektru. A jediné, co může vlastně tady protéct, je to, že vy se vlastně jako kdyby napojíte sta ten informační kanál. A přes vás ty informace protečou. To, jakým způsobem v čem se nacházíte, v jakém stádiu jste výbračním, jakém uvolněném, jak hluboko do toho stavu jdete a jak vlastně jste schopni potlačit sama sebe, vaše ego. Prostě všechno ve vás, tak takovou relevanci ty informace na konci mají. No a právě tím se vyznačují ty skvělé média, že oni jsou tohodle schopní. Že jsou schopni vlastně úplně potlačit sebe, přenechat vlastně tu svoji entitu k tomu, aby přes ní mohli protéct ty informace tady na tuto 3D realitu, na tuhle platformu. A právě to ovlivnění Sama sebou, protože ten člověk se samozřejmě kontroluje, posuzuje. Tohle přece není možné, to nemůžu říct, nebo takhle. Tohle všechno, když odbouráte. A čím víc a hlouběji jste schopni to pustit a odsunout sami sebe, jako kdyby na vedlejší kolej, tak tehdy ty informace přitečou v té nejryzejší formě. A to je právě základ toho, jak ta regrese může proběhnout skvěle. To samé je u těch vědem, u toho channelingu, u všeho, co probíhá na různých úrovních. A přesně tohle to jsou ty správné aspekty, které právě můžeme anebo chceme, aby se dosahovaly při těch informacích, které čerpáme a které předáváme. No a z těch posledních informací, které vám můžu říct, tak proběhly určitým způsobem tady jedny ze stěžejních informací. A ku podivu, jak se říká, že vždycky jsou jako kdyby víc senzitivní ženy, tak já jsem měl teďka muže, který byl velice silně senzitivní a skrzeva něho protekly Velice stěžení informace právě o tom, jakým způsobem bude tohle dělení probíhat. A to dělení času, co jsem použil v tom názvu, tak právě má s tím spojitost. Protože už nemám moc času, aby vám to sdělil, tak vám můžu říct, že určitě lidé na této zemi budou prožívat právě to, co, čím se nechávají ovlivnit. A bytosti přímo řekli, že budou prožívat peklo na zemi. A pro ty lidi, kteří budou chtít se posunout, kteří budou chtít nějakým způsobem si uvědomit, kam chtějí směřovat, jaký, jaký je ten cíl a jak, jaká je ta cesta, co k té cestě vede a jakým způsobem se tam můžou posunout, tak ti budou prožívat podle bytostí, co nám sdělili, tak už teď v tomto vašem životě budou prožívat ráj na zemi. A ono to není o tom, že bych vám tady chtěl říct, tak se rozhodněte, jestli chcete to peklo na zemi nebo, ten raj na zemi. Protože ono je to o tom, jak ti lidé slyší to, co to, co jim říkáte a jak jsou schopní to jako kdyby pojmout, vzít, převzít a začít třeba na tom pracovat. A to začít na tom pracovat je opravdu možná to nejtěžší, protože poslechnout si něco, příspěvek, tohle, co třeba tady teďka mluvím, blábolím tady a někdo řekne, ty, to jsou zase ale takové věci, které jsou nekonkrétní, ale Přátelé, ti, kteří budou chtít slyšet to konkrétní, tak ti to v tom uslyší. A ta informace, která pro vás měla být, je ta, že už teď, v tomto okamžiku, se můžete rozhodnout a rozdělit, jestli budete chtít prožívat to peklo nebo ten ráj, protože ta společnost a to všechno, co tady je, tak už právě teď probíhá. Už se začalo na tom makat, jak se říká. A my nemáme možnost to teď ani ovlivnit, jo? že by jsme prostě fakt jako se zasadili, že to chceme takhle nebo takhle. Ale opravdu už je to o tom bojí a o tom, že to, co se tady děje, je pro to světlo neúnosné. Už se na to nehodlají dívat a budou po své konat. To znamená, Uh, oni budou samozřejmě přetvářet tyto, uh, tuto společnost to, nebo tuto zemi. Ale na té linii, že tu svobodnou vůli samozřejmě každému z vás ponechají a ponechají vám i to rozhodnutí, zda se budete chtít plácat uh, v tom, v čem žijete a nechat se ovlivňovat. To znamená, budete prožívat čím dál tím větší strasti a respektivě to peklo na té zemi. A nebo se osvobodíte, půjdete jinou cestou, oddělíte se od té společnosti a budete prožívat už teď ve vašem životě ten ráj na zemi. Tohle jsem vám chtěl říct v tomhle úvodním příspěvku, byl jsem trošku delší, ale nebudu se snažit to moc překračovat, abych právě těch 20 minut zhruba dodržel, přátelé, přeju vám všem, abyste vyšli na cestu, která ve vašich dalších a budoucích časech bude znamenat právě to, že budete už teď na této zemi prožívat ráj na této zemi. To vám ze srdce přeju. Nemůžeme nikdo si říct, že to máme jisté. To bude záležet na tom, jak opravdu. Budeme sami na sobě eh, pracovat, jak se budeme vidět, jakým způsobem se budeme rozhodovat v každém okamžiku, v každém životní situaci, ve všem eh, a směřovat. To je ten aspekt. Přeji vám opravdu ten start, ať je v kterémkoliv okamžiku ve, vaši, ve vašem životě. Nastane ten okamžik, že si řeknete teď, bych chtěl změnit svůj život, změnit své směřování, tak vám v tom držím velice palce a věřte tomu, že všechny bytosti láska světla vám v tomhle budou pomáhat, seč budou moci, ale bude to muset být vaše přání. Vaše přání největší. To přání musí jít ze srdce, nebude to jenom nějaká poza nebo vykřik ze tmy. K tomuhle vám přeji hodně štěstí a v dalším příspěvku vám řeknu právě, co je cesta jednotlivce. Protože to není o nějaké skupině, že se do ničeho přidáte a ta vás někam vyveze. Je to cesta vás samotných, jednotlivců. Cesta jednotlivce. To je nadpis, který bude reprezentovat ten příspěvek, který bude následovat. Dneska je pondělí, je už chvílí před půlnocí a já zítra jdu do práce, takže určitě vám pošlu zásilky. Za, za a budu vám držet palce a nesobecky vám přát, ať se rozhodnete správně, tak, jak to cítíte ve svých srdcích. A do, na tu cestu vám popřeju mnoho štěstí a zdaru. A samozřejmě budu se snažit vám říct, i další věci, to, co budu vědět, to, co budu znát, to, co mě uh, přijde a měl bych se o to podělit. Věřte tomu, že ta cesta lidí, kteří vám ty informace přinášejí, je vždycky těžší, protože se po nich jde. A mnoho z nás už se rozhodlo, že se. Tímto směrem nebude zabývat, protože je to cesta trnitá. Takže, přátelé, je to tady, jakým způsobem se rozhodnete a jak obstojíte v tom dělení času.